Vlčnovem projela tradiční jízda králů s účastí folklorních souborů z blízkého okolí i hostů ze Slovenska. Králem pro nadcházející rok se stal desetiletý Šimon Pešl. Na objížďce obce se spolu s jeho 14členou královskou družinou představili předregrúti, kterým bude jízda patřit příští rok. Ta letošní jízda králů je zrámovaná krásným počasím a i poměrně slušným počtem jezdců, protože u nás vlastně jezdí jezdci, kteří dovrší v tom roce 18 let. Takže ta jízda králů, ten počet jezdců vlastně kopíruje demografický vývoj obce. Letošní král se jmenuje Šimon Pešl a myslím si, že kluci to měli trochu usnadněné, protože když požádali rodiče Šimona Pešla, jestli by dali svého syna za krále, tak rodiče si nevzali ani příliš dlouhý čas na rozmyšlenou, protože už věděli, do čeho jdou, protože Šimonův bratr, starší bratr, jezdil jako král, takže rodina už měla zkušenosti s tím, co je vlastně čeká. Královská maminka se dohodla s některými rodiči, že zkusí nazdobit koně tak, jak to vlastně už můžeme vidět jenom na obrazi Jože Úprky, takže nepoužili ty krepové růže a krepový papír, ale použili vlastně ty starodávné plátěné pentle a takovýmto způsobem vyzdobili 7 koní, včetně královského koně a včetně koně pobočníků. Za fotečku do botečku, 50 a 100. Na krála, matičko, na krála! Pro mě je to prostě obrovská čest, ale i velká radost se podílet na tom, udržet vlastně tu tradici, kterou nám odkázali naši předkové. A skutečně ten pocit té rodiny, ten prožitek, to se nedá sdělit. To prostě člověk musí opravdu zažít, jaké hluboké emoce se při té celé věci odehrávají uvnitř té rodiny, ale i navenek té komunity. Ta jízda králů ve Vlčnově je plná emocí. Počúvajte, hodní dolní, domácí a i přespolní.